Tak jo, já vás zdravím. Vyšli jsme ještě ten rok ještě naposledy teda. Máme 14. prosince. A mám tady první signálek, tak se na ně podíváme. Pětka. Pětník. Roček 1953. No a ještě máme tady takové... Počkejte, se zaostří. Takové hlavičky. Nápis. Nevím, jestli bylo nějaké staré, nebo... Tady mám ještě jednu. Celku. A uvidíme, no. Vyukrám doma na to. Tak jo, tak zatím. Takže, máme tu další signálek. Je to zase mincička. Tak se na ně podíváme, co to bude. Valér. Tak, dvouhaler 1857. A druhá strana. Na to zaostření to je na tím telefonu, ty logo. Pěkný, zachovalej. Tak jo, tak jdem dál. Tak jo, máme tu další signálek. A je to zase mincička, tak se na ně podíváme. Máme ju tady. No ale, čistil jsem to, jak jsem to čistil. Zaostří to? Bude jedička, bude podle mě maďarák. Ale nejsem si jistý. A druhá strana je taková. No tady je ta jednička, no, to bude ten maďarák. Docela silný ještě. Tak jo, tak půjdeme dál. Kurvo, ty vole, já se na to vyseru. Tak, máme tu takže pěkné signálky dneska. Je to jako má díku, kurva, našel kamarád. Můžu? To si do ruky. Ty vole, dívej, aj teď horlici tam je. Ty vole. Další horlička asi? Ne. Ne, zafrit. Ej, orlička. Aha. No jo. Paráda, ty vole. Ty píče, no, ty vole, já se tě ani nedivím. Ty vole, a dívej na tu hlavu. Aha. To je brutální. Ty vole. Tak jo, tak u dalších nalezu. Tak jo, máme tu další signálek. Po té dýce teda. No to jsem nekoupil já, to koupil kamarád. Co má 600. No a já jsem teď koupil, jak se to jmenuje, knoflík, ale bude to rakousko-uherskej. Tak se na ně podíváme. No tady. A ty vole, ten je taky krásný. Jo. A má to aj dokonce aj to poutko. Cífo, to... Takže dneska tady projde důkladě, no, teda jak vidíme.
Ale... Uvidíme to zaostřením ještě. No uvidíme příští rok, si budeš nakoupím kameru. Uvidíme. Super. Tak jo, tak půjdeme dál a uvidíme, co padne ještě. Dneska zajímavého. Tak jo, máme tu další signálek. Tak se na ně podíváme. No je tam dňůrce. Si uhádat, co to asi může být. Ano, je to bajonet, kousek bajonetu na pušku. Já doufám teda jako. Ale podle mě asi jo. My jsme tady našli také věci. Já to nechci zaostřit, že vůbec? Možná... No, nasadí se to na to. Kurva. Na pušku. A jdem bodat. Soupeře. Dobré, no, tak jdem dál. Tak, máme tu další signálek. Se na ně podívám. Byl hned pod kořenem, tady od stromu kousek. Je to amazonový kiloplíček. Většinou je nacházím bez tohohle, bez toho poutka, nebo to uhnije. Je vždycky tak, že většinou se nachází jen tady tyhle. Někdy se zadaří, že třeba to poutko má, ale většinou ne, no. Tak jo. Tak půjdeme dál. Takže máme tu další signálek. Tak se na ně podíváme teda. A je to, kde ho máme? Je to knoflajc. Na to poutko, že to je urvané nebo uhnilé. Ne, poutko, teda knoflík, teda. Má to také ornamenty kolem dokola, jestli to vidíte. Takovej. Tak jo, tak jdem dál. Tak jo, máme tu další signálek. No a je to zas, já nevím, díkal nebo nožík. Tak se na ně podíváme. Ale už jako je tej. To bude asi ta díka. Si myslím zase. Ale ta už je ta. Mám tam, jak měl tu orlicu krásnou, že? Tak tady jako kus toho železa. Taká malička, no. Možná byla ještě po chvě. Asi jo. Tady vidět ten kousek. Kdo někoho napadnou, kdo... Tu máš. Dobré, no. Není škoda, že je v takovém stavu, no. Ale taky se cení, ne? Dobře. Tak jo, tak půjdem dál. Tak máme tu další signálky. Kurva, civilní bunta už je zajebaná, do prdele. No, nic. Máme tady signálky dva. Jeden se kopl teď a druhý předtím, ale nahrbal jsem to. Tak se na ně podíváme. Hele, kus přesky. Tak, no a ještě knoflajc obyčejný,
Bez ničeho. To možná asi byl poslední signál a půjdem domů. Začíná nám padat snížek. No docela už dost. To asi vy neuvidíte. No nic, no. Tak zatím.